Hezký den, vítám vás u sportovního studia televize Polar. Vítám také sportovního odborníka Lukáše Hudečka. Ahoj. Ahoj, hezké odpoledne. A budeme se samozřejmě bavit o sportu v Moravskoslezském kraji. Ústředním tématem bude samozřejmě začátek fotbalové ligy. Už vlastně v pátek začíná nový ročník. Lukáši, jaké jsou novinky z tábora FC Baník Ostrava? Tak Baník má za sebou to poslední přípravné utkání, tedy generálku na zahájení fotbalové soutěže s tím, že doma hostil tým fotbalové národní ligy z Táborska. Táborsku se loni dařilo, bojovalo do poslední chvíle o postup do té nejvyšší soutěže. Ten kádr si podrželo a mělo by být také štikou toho dalšího ročníku, takže Baník si vzal těžkého docela soupeře na tu generálku. Nakonec ale ten duel zvládl, protože Baník vyhrál 3-0, po poločase 1-0. Branky za Baník dávali dvakrát Šichor, ten se prosadil v 71. a v 73. minutě a Francis Narch 42. minuta. Doufám, že Francis Narch si nevystřílel ty svoje zbraně do ligy, protože tomu se opravdu dařilo v přípravě, dával branky, takže pokud tak bude pokračovat i v lize, tak všichni budou mít z toho jenom radost, že takhle bude pokračovat a že Baník vlastně bude pokračovat v té sérii neprohraných utkání, protože naposledy prohrál doma se Slováckem a to už je nějakých 12-11 duelů, které Baník Ostrava i s tou přípravou neprohrál, takže opravdu výborné výsledky, tak snad na to naváže v lize. Baník začíná už v pátek v Praze s Duklou. Lukáši, co lze od toho utkání očekávat? Tak po tom návratu Dukly do nejvyšší soutěže hráli tyto celky spolu 8krát. Lepší bilanci má Dukla, ta vyhrála 4 zápasy, z toho 3 zápasy na domácím hřišti. Takže to nebude úplně jednoduché pro Baník. Samozřejmě je to soupeř, který v loňské sezóně hrál velmi dobře. Sice ten závěr sezóny podle mě už vypustil, protože prohrával podivnými způsoby. Čekal jsem od týmu Luboše Kozla, že bude podávat i na závěr té sezóny dobré výsledky, ale nepodával. Ale myslím si, že zase můžeme čekat, že Dukla bude bojovat o tu první část tabulky, že by se mohla pohybovat někde kolem toho 7. 6. místa. Baník začíná na hřišti Dukly, hraje se od 20 hodin na 15 minut, tak uvidíme, bude to hodně složité, stejně jako ten celý los Baníku Ostrava na úvod. 8 týmů, které vlastně krom Slávie Praha byli v té první polovině tabulky v loňské sezóně. Baník opravdu nemá jednoduchý ten los. Začíná na Dukle, další utkání hraje na Slávii, která letos určitě nebude chtít bojovat o záchranu, ale opačně. Pokračujeme doma zápasem s Teplicemi, pak se hraje na Spartě. Takže to je opravdu složitý los pro Baník Ostrava s tím, že všechny ty zápasy hraje v pátek. To je pro fanoušky zase něco šíleného, že nemohou prostě jít o víkendu na fotbal. Já nevím, je to podle mě strašná ptákovina. Fotbal se má hrát o víkendu a ne všechno v pátek. Fanoušci na to budou hodně těžce a i to utkání se Spartou se hraje v pátek. To si zase budou brát dovolené, všechno možné. Můžeme vysvětlit, proč v pátek? No, jsou to všechno 4 televizní utkání, takže 3 jsou na sportovním kanálu ze Slovenska, jeden je tedy na České televizi, ten právě se Spartou a prostě ty televize se rozhodly, že to budou vysílat v pátek. Jsou to všechny zápasy, které začínají po 20. hodině, takže i dostávat se domů pro ty fanoušky z Prahy, vlastně 2krát z Prahy, pak 3krát vlastně Dukla, Slavia a Sparta, takže 3krát z Prahy se budou fanoušci dostávat v pátek v noci, budou to mít hodně složité. Na venkovních zápasech se mohou spolehnout na podporu fanoušků, ale paradoxně doma to může být jinak. Co se děje? Ultras Baníku Ostrava vyhlásili bojkot na domácí duely, nelíbí se jim ten adresný ticketing. Já je chápu. Samozřejmě jsem proto, aby třeba ty fanoušci byli nějakým způsobem evidováni, aby se o nich vědělo, kdo tam je. To nemám s tím problém. Ale aby někdo po mně chtěl rodné číslo, číslo občanského průkazu, datum narození a všechno možné, teď to jsou údaje, které se dají zneužít. Chápal bych to, kdyby tyhle údaje sbírali zaměstnanci Baníku Ostrava, kteří jsou ověření, ale tyhle údaje sbírají nějaký studenti, kteří jsou v brigádě u soukromé firmy, která tohle databázi spravuje pro Baník Ostrava. Tady je obrovský problém, že ta data mohou být zneužita. Když už mám číslo občanky a rodné číslo, tak tohle se dá krásně zneužít. Udělám si 5 úvěrových smluv na někoho jiného. Mám i jeho fotku. Jo, tohle si myslím, že je obrovský problém Baníku Ostrava. Ten se samozřejmě tváří, že je všechno v pořádku, ale vím, že už bylo podáno několik podmětů na Úřad pro ochranu osobních údajů, protože toto si myslím, že žádný klub jiný nemá, aby chtěl po všech prostě rodné číslo. Proč jim nestačí datum narození?
Jo, to je pro mě, podle mě obrovský problém a bojím se toho, aby to opravdu nebylo zneužito. A oni vlastně měli jaká jednání, to tyhle ty fanoušci? Měli, samozřejmě bylo zase setkání pana Šafarčíka, majitele klubu, s fanoušky, s tím sdružením Baník Baníku. Právě tam se o tom hovořilo, nedopadlo to dobře. Pan Šafarčík sliboval, že řekne do konce června také jméno investora nebo partnera klubu. Máme začátek ligy. Nic. Ve středu tisková konference Baníku Ostrava. Majitel na ní bude chybět. Není tam mezi těmi, kdo by tam měli být. To se v jiných fotbalových klubech nestává, v prvoligových. Vždycky je na tiskové konferenci majitel nebo zástupce majitelů, protože tam budou padat určitě dotazy na finanční stránku klubu. Kdo to odpoví? Radek Slončík jako sportovní manažer o tom neví vůbec nic.